Tak ahoj ještě jednou všem. Já jsem Ondra, možná mě někdo znáte. Kdo mě nezná, tak poprosím teda první slide. Mám tady prezentaci, což je taková trošku věc netypická možná pro tuhle akci. Takže první slide na prezentaci poprosím. Tak, tohle jsem já. Dříve jsem vlastně byl v CZCčku, prodejce elektroniky, kde jsem dělal vlastně sociální sítě, Facebook, Instagram a tak dále. Taky jsem tam dělal pořád geekoviny a hrál jsem v jejich reklamách. Pak jsem se ale rozhodl, že je čas jít dál, tak jsem trošku slousnul a vlastně jsem se přesunul a teď dělám pořád PlayStation Play, který vychází na YouTube. Vlastně na YouTube PlayStation Česko a PlayStation Slovensko. Pokud by někoho zajímalo, proč vlastně dělám slovenský YouTube, když neumím slovensky, tak je to jednoduchý, máme překladatelku. Tak, další slide. Vlastně my tady spolu strávíme zhruba 60 minut. Máme tady několik témat. To první téma je PlayStation Hits a volba hráčů. Další téma PlayStation Store a PS Plus odměny. A potom přijde i prostor na otázky a odpovědi. A jak jsme už říkali, tak na konci přijde host. Nebudu říkat, jaký host to bude, pokud jdete okolo, zrovna říkáte si, on mluví o hostovi, tak ještě si to nechám pro sebe, jenom vám trošku poradím. Vlastně vypadá docela podobně jako já, ale není to Fatty Pillow. Tak jdeme dál. PlayStation Hits. Co jsou PlayStation Hits? Jak vlastně z názvu už vypovídá, PlayStation Hits jsou největší pecky, které na PlayStation vůbec vyšly. A myslí se tím opravdu jako ty největší pecky, které můžete hrát. Ta akce vlastně poběží od příštího týdne a pro vás jako hráče to znamená jediný. Pokud jste už si koupili PlayStation a hrajete nějakou dobu, ale nemáte všechny exkluzivní tituly, nebo nemáte ty nejlepší tituly, tak PlayStation Hits je pro vás dobrá volba na to doplnit si knihovnu her. Tady vlastně vidíte na tabuli za mnou, nebo v té prezentaci, že tam je Metal Gear Solid, je tam Uncharted a je tam Until Dawn. Zároveň, pokud PlayStation máte nově a chcete si koupit nějaký první tituly, tak PlayStation Hits jsou právě pro vás, protože tam jsou ty nejlepší tituly, které prostě můžete mít. Takže je to dobrá startovací pozice pro vás, jakožto pro novýho majitele konzole PlayStation. Z PlayStation Hits vychází vlastně i další slide, poprosím další slide. Dělali jsme volbu hráčů, ta volba hráčů probíhala na našich sociálních sítích, jak na Facebooku, tak na Instagramu. Zúčastnilo se jí 15 206 lidí, což je docela kotel, na to, že to jelo ještě jenom na Facebooku a na Instagramu. A vyšly z toho samozřejmě nějaký vítězové. Byly dvě kategorie, top PlayStation hra a top PlayStation VR hra. No, a teď proč jako PlayStation Hits, proč to spojuju dohromady? Protože vlastně na tom prvním místě, na tom absolutním prvním místě, přesně tak, Last of Us, což je PlayStation exkluzivita, super hra, kdo ji nehrál, tak je to povinnost pro každého PlayStation hráče, doporučuji a najdete ji právě i na PlayStation Store. Já nechci říkat za lidovou cenu, já myslím, že tam je jako za nějakých 350 korun, zároveň teda ty hry na PlayStation Hits jsou za nějakých 499 korun, takže si myslím, že dobrá cena, není to prostě tolik, abyste si to třeba nemohli koupit. Takže top PlayStation hra za celou dobu zvolili hráči právě The Last of Us, kde hrajete právě za Joela, tamhle vidíte v pozadí s Ellie, taková akční, dejme tomu adventurní hororovka, možná bych to tak přirovnal. Druhá kategorie byla top PlayStation VR hra. Pokud máte VR-ko, super věc. Myslím si, že ta hororovka, která vyhrála Resident Evil Biohazard, že vyhrála, já jsem chtěl říct něco ve smyslu, jako, že jí to připadlo právem, tak vyhrála právem, pardon. Vyhrála právem, kdo jste neskoušel zase PlayStation VR, tohle by měla být jedna z prvních her, kterou si koupíte. Zároveň teď máme na VR další hry jako Firewall, Střílečka, něco jako Rainbow Six Siege, taky parádní hra a tak dále a tak dále. Teď už tady mám teda téma PlayStation Store a PlayStation Plus. Na to si pozvu na pódium Honzu Gerčinskýho, který si se mnou bude o tom povídat. Honza Gerčinský, Digital a Community Manager PlayStation.cz, PlayStation Česko. Honzo, vítám tě.
Ahoj, Ondro. Tak řekni asi divákům prvně, PlayStation Plus, co to je, co to znamená? PlayStation Plus je služba, kterou jsme spustili v roce 2010. Vlastně aktuálně čítá několik desítek milionů předplatitelů. A co vlastně hráčům může nabídnout, je toho víc. Určitě první taková nejdůležitější věc je online multiplayer. To znamená, ty můžeš se svými přáteli nebo i proti ním hrát tituly jako NHL, FIFA, CODčko a tak dále. Takže to je určitě jako jeden z největších benefitů. A potom druhá věc jsou určitě měsíční hry. To znamená, ty jako člen PlayStation Plus máš každý měsíc minimálně dvě plné hry na PlayStation 4 ke stažení bez dalších poplatků. Měli jsme i měsíce, kde to bylo více jak dvě. Měli jsme dokonce měsíc, kde to byly i čtyři hry. Takže myslím, že to je super věc. Další určitě stojí za zmínku slevy na storu, což je náš internetový obchod, kde můžeš nakupovat hry. V podstatě to funguje tak, že když na nějakou hru je sleva třeba 10%, tak ty potom jako člen PlayStation Plus máš 20%, například dodatečnou ještě slevu navíc. Potom další věc je určitě fajn 10GB cloudový úložiště, což je super především v okamžiku, kdy třeba jdeš ke kamarádovi a jenom se přihlásíš na svůj vlastní účet a ty savey do té hry se ti automaticky stáhnou. A poslední věc, neméně důležitá, jsou i PlayStation Plus odměny, program, který jsme spustili nedávno. Tomu jsem se chtěl právě tebe zeptat, PlayStation Plus program. Trošku nám to v krátkosti představ a zároveň nám řekni rovnou, jestli je to něco dlouhodobého, protože ono to je lokální, že jo? To není vlastně globálně, ale je to lokální. Jestli je to něco dlouhodobého, anebo jestli je to něco krátkodobého? Tak PlayStation Plus odměny, jak se to jmenuje oficiálně, jsme vlastně spustili někdy v půlce října tohoto roku, takže je to relativně nedávno spuštěno. Posledně jsme to připravili dohromady s našimi partnery DXRace, Radami Jídlo, MOL, CZC, Mironet. Takže tady všichni partneři jsou zapojeni do tohoto programu. A o čem to je? Je to v podstatě o tom, že všichni ty partneři nám dali určitý slevy, určitý výhody, který si ten hráč, který má to plusko, může stáhnout a může využít. Může to být sleva na nákup třeba příslušenství pro PlayStation 4, může to být například sleva na hru PlayStation 4. Takže těch věcí je tam opravdu hodně a když se ještě vrátím k té tvý druhé otázce, tak ten program je dlouhodobý, to znamená, my furt pracujeme na tom, aby tam těch nabídek bylo čím dál víc, takže doporučuji všem, kteří mají plusko, aby minimálně jednou zavítali na stránku PlayStation.cz do sekce PlayStation Plus a tam je speciální sekce PlayStation Plus odměny, kde vlastně ten hráč vidí všechny odměny, které může využít. Platí to teda pro Čechy i Slováky, tahle tyhle ty akce? Ano, přesně tak. Máme to spuštěno zvlášť pro Čechy, zvlášť pro Slováky, takže Slováci můžou jít na PlayStation.sk a ve stejné sekci PlayStation Plus to najdou. Moc díky. Pojďme si říct ještě teda k PlayStation Store. Asi pojď trošku představit PlayStation Store, když myslím, že každý PlayStation hráč by to měl vědět. Ale třeba říkám, kdo teďkon si koupil konzoli, možná PlayStation Store ještě neslyšel, tak pojď říct o tom něco. Tak PlayStation Store je v podstatě naše digitální platforma, přes kterou si hráči můžou kupovat hry, ale nejenom hry, i DLCčka, addony, různý itemy do her a tak dále. Takže je to určitý jakoby e-shop, který PlayStation hráč může využívat. V podstatě já jsem to už zmiňoval vlastně v té sekci k tomu plusku, že tam může nakupovat vlastně jak s nějakýma dodatečnými slevama, který v jiném obchodě nemá. Aha. Ještě vím, taková otázka, která se hodně objevuje, hodně se řeší. Pokud si koupím hru na PlayStation Store a ta hra vím, že je v češtině, nebo že má český titulky, budu ji mít s českýma titulkama, i když si ji koupím ve storu, a nejen jako krabičku někde u prodejce? Ta čeština tam bude. V podstatě to funguje tak, že každá hra, která má češtinu v krabicové nebo v té fyzické verzi na disku, tak ji potom má i na PlayStation Store. Takže pokud ty jako hráč máš český nebo slovenský účet, tak se automaticky připojíš nebo přihlašuješ do českého slovenského storu a tam vždycky ty titulky budou. Takže můžeš bez obav si nakoupit a stáhnout tu hru z pohodlí domova. Jo. Dobrá. Ještě se zeptám. Zase další otázka, která se hodně objevuje. Digitální hry versus diskové hry. Jo, jako jasně, jsou sběratelé, kteří si koupí jenom disk, ale zároveň to taky nese sebou nějaké nevýhody. Když to srovnáš digitál versus diskové hry ty, tak můžeš nám říct nějaké výhody, nevýhody? Je to docela žavý téma posledních pár let. Digitální distribuce versus distribuce na discích.
Já to vemu asi z pohledu storu, protože za ten jakoby jsem zodpovědný, jaký jsou výhody toho, když si koupíš tu digitální verzi na storu. Ty výhody tam víc. První výhoda je ta, že jsou určitý exkluzivní verze dané hry, takzvaný Digital Deluxe edice, který mají nějaký dodatečný obsah navíc, to, co nikdy jinde jakoby neseženeš. Takže pokud chceš mít něco extra, co ostatní třeba mít nemusí, tak je fajn to koupit na PlayStation Store. Další výhoda je i v tom, že celá řada her, protože jich vychází denně desítky, nejsou vůbec vytištěný fyzicky. To znamená, nemůžeš je koupit prostě v nějakém obchodě fyzicky, ale můžeš je koupit právě na PlayStation Store, takže to je další výhoda. A teď z hlavy mě napadá ještě další věc. Pro mě je to docela velký benefit a to je ten, že v podstatě já, když hraju doma hru a chci přepnout na další hru, tak díky tomu, že mám digitální verzi hry, tak vlastně nemusím vůbec stávat z toho gauče, nemusím hledat disky a tak dále. Je to takový jakoby pohodlnější v podstatě. A samozřejmě poslední věc je s tím spojená, nemusíš řešit žádný ukládání disku nebo poškrábání disku a tak dále. Tohle všechno máš uložený buď v knihovně, kde si to můžeš kdykoliv stáhnout na disk, anebo už to máš na tom samotném disku PlayStation 4. Aha. Tak díky moc za odpovědi, já myslím, že to bylo vyčerpávající. My tady ale máme ještě další hosty, teda ještě předtím, než přijde ten hlavní host, kterým tady budeme něco hrát, tak je tady ještě Petr Škalout, vedoucí marketingu za PlayStation CZ, vlastně PlayStation Českou republiku a východní Evropu, a Honza Vavřík, PR manažer, event manažer, který má na starosti dost věcí, ale nese si sebou i sekirku, koukám. Doufám, že nejde rozsekat, to na starost mít neměl. Čau, mistře. Tak čau, mistři, všichni. Posadíme se k tomu. A máte mikrofony? Jak to máte? A jo, jasný. Tak já se tam Petra. Tak Petře, tenhle rok, co ty považuješ asi za největší PlayStationovou pecku? No, PlayStationová pecka, tak bylo víc, takže těžko takhle vybrat hned jednu, ale z kraje roku určitě God of War. Čistě teďko pár týdnů naspátek Spider-Man, a abych nezůstal jenom u těch našich exkluzivek, tak bude tady host, já možná napovím, úplně jsem ulítná Kingdom Come. Tady se bojím ozbrojence vedle mě, ale už se uklidil. Jestli ještě trošku blíž ten mikrofon. Okay, sorry. Ještě teďko, co se dneska uvádí, Red Dead Redemption, takže to bude velká pecka, na to taky určitě čekám. Red Dead Redemption, na to se určitě hodně těšíme. Zeptám se tady Honzy. Ty děláš vlastně PR-ko, že jo? Co to vůbec je PR-ko? Pojď to trošku vysvětlit, co to znamená, protože PR to je takový hodně obecný. Tak PR-ko je obecně zkratka, že jo? Znamená to public relations, takže se snažím nějak rozšiřovat to povědomí toho brandu a pracovat na tom, aby lidi měli dostatek informací, aby věděli kdy, kde, co. Ale rozhodně celý vlastně PR-ko je tak komplexní věc, že se nedá říct, že to někdy jako v týmu dělá jenom jeden člověk, protože dá se říct, že svoje PR-ko si odvede i Honza na digitálu. Vlastně PR-ko odvádí i Petr jako šéf a další PR součástí seš ty sám s PlayStation Play pořadem, takže PR-ko je jako tak komplexní věc, že se nedá ani jako říct, že to dělá jeden člověk, ale někdo to odníst musel, že jo? Tak to dali mě, no. Já ještě teďko navážu, když jsme si povídali o tom PlayStation Plus tady s Honzou. Jak se třeba vybírají ty hry do PlayStation Plus? Protože to je další věc, že jo, vydají se hry do PlayStation Plus, teď lidi, jo, tady to je dobrý, tohle je dobrý, další měsíc, tohle není dobrý, tak jak se to vůbec vybírá? Kolem vlastně vybírání měsíčních her panuje docela dost takových mýtů, takže je fajn, že to tady jakoby zazní, jak to ve skutečnosti vlastně je. V podstatě není to tak, že my bychom tady lokálně, já nebo Petr nebo kdokoliv, rozhodovali o tom, jaký hry budou v daném měsíci k dispozici. Rozhoduje se to vlastně na naší centrále, která nějakým způsobem vyjednává s majiteli těch daných práv her, které bychom tam rádi měli. Takže tohle to tady my opravdu jako neovlivníme. Na druhou stranu, to, co ale můžou ovlivnit sami hráči, nebo co vlastně i nevědomky ovlivňují, je ten samotný výběr, protože samozřejmě centrála, naše centrála, kromě jiného, bere v potaz i nějakou zpětnou vazbu od hráčů, to znamená, který hry ty hráči preferují, který ty hry víc hrají a tak dále, jakým způsobem je hrají. A podle toho se potom vlastně vybírají i ty měsíční hry. A myslím si, že perfektní důkaz je i třeba teď posledních pár měsíců, kdy v Plusku bylo opravdu spoustu skvělých her. Byl tam God of War 3 Remaster, bylo tam Destiny 2 v základní verzi,
Beyond Two Souls a tak dále, takže těch her bylo opravdu celá řada. Já myslím, že tyhle ty měsíce poslední byly hodně nabouchaný, že opravdu jakoby předplatili, ale nemůžou pomalu říct nic na to, ale OK. Petře, tebe se ještě zeptám, PlayStation VR, další velká věc, teď vyšel vlastně, už jsme říkali, říkali jsme Firewall, že vyšlo, střílečka, něco jako Rainbow Six, hráli jsme, mimochodem byl o tom i díl na PlayStation Play, kdo jste neviděl, tak se podívejte na YouTube, zároveň vyšel Astrobot, co ty třeba vidíš do budoucna, jak vidíš tu budoucnost toho VRka, co okay. přijde dalšího? Okay. Těžká otázka. Já jsem velký fanoušek VRka, takže věřím, že před VRkem je opravdu slibná budoucnost. Náš PlayStation VR je na trhu 2 roky, je to nejprodávanější systém virtuální reality v tuhle chvíli, takže věřím, že tyhle pozice udržíme a budeme dál rozvíjet. Ty jsi uhodil řebíček na lavičku, budoucnost vidím minimálně v tom nejbližším čase v novém kontentu, v novém obsahu, v novém množství her, které přicházejí na trh. Nejbližší, nebo ty poslední vlaštovky, které tady byly, Astrobot, skvělá pecka. Vlastně to je taková věc, plošinovka, skákačka, která vlastně se hrála na PlayStation 1, teďko vlastně to využíváme na platformě, která je naprosto nová, takže vlastně úplně nový způsoby hraní díky tomu a tohle se bude dál rozvíjet. Další nová věc, Firewall, multiplayerová hra na VRko, takže myslím si, že to půjde touhle cestou, spousta nových her a nejenom her. Čemu věřím, určitě je i herní obsah, který je na VRku hrozně zajímavý. V posledních týdnech naspátek jsme navázali kontakt například s obrovsky zajímavým projektem Virtual Medicine, takže něco podobného věřím, že změní svět virtuální reality a že je to ta budoucnost, o kterou se ptáš. Jasný. Díky moc. Honzo, tebe se ještě zeptám, zase je to PR. Jaký tam má třeba specifika herní PR oproti jako normálnímu PR-ku? Nevím, PR-ku třeba pro zubní kartáček. Tak já ti tady, Ondro, úspěšně koukám přes rameno do otázek, takže se jako simultánně připravuju dopředu. Nicméně já jsem chtěl říct, že vlastně dělám PR-ko, dělám eventy, ono je to hodně spojený, ale když bych měl třeba vypíchnout něco, co mě opravdu jako překvapilo na herním PR-ku s mýma zkušenostma, když jsem se motal víc kolem sportu předtím, než jsem nastoupil do PlayStationu, tak chci říct, že vlastně ta komunita je daleko víc semknutá. Je to vidět i tady na 4Games, kde je spousta lidí a ten největší nátřesk se čeká zítra, kde tady ty haly budou praskat ve švech, a nebo tomu aspoň věřím teda zatím. A tak chci říct, že ta odpovědnost a ten tlak té komunity je cítit několikanásobně víc a to bylo pro mě takový to, ten první styčený, ne prostředníček, ale ukazováček, že si musím dávat pozor, co kde řekneme, co kde prohlásím jménem značky PlayStation, protože když to bude blbost, tak nám to velice rychle někdo omlátí o hlavu, protože lidi to sledujou, lidi se o ten gaming dneska zajímají. Já si myslím, že je obecně dneska jako cítit, že ten gaming jde neskutečně nahoru. Já sám, samozřejmě si toho dneska všímám víc, jak pracuju pro PlayStation, ale dřív jsem byl normální hobby hráč, jako většina lidí, návštěvníků tady a musím říct, že mě to tak jako, když si pomůžu anglicismem, nehitovalo v tom prostoru, když to dneska samozřejmě i díky cookies skvělým, mě to hituje na každém kroku, a vidím hry všude kolem sebe. Já jsem třeba před 2 dny, mě ves pan taxikář, tuhle historku jsem říkal na naší party, pan taxikář to byl nějaký pan Volodymyr, někde z Kyjeva, přijel sem, že je tady už 8 let. A bylo mu, ta pointa je v tom, že mu bylo zhruba nějakých 45 let a on vlastně vůbec nevypadal na to, že hraje hry, ale já jsem samozřejmě, aby nebylo to trapný ticho, tak jsem prostě místo toho, abych se zeptal, jak to dneska jde, nebo jestli je Rito, jestli to jezdí, tak jsem se zeptal, hrajete hry? Protože jsem mu chtěl jako díško dát PlayStation magazín, který teďka vychází a za týden jde do trafik. No, tak jsem si chtěl takový úvod udělat. No a z něj vypadlo, že vlastně polovinu vlastně svého života strávil na PlayStationu. A že je strašný fanda do starších her,
takže okamžitě mi nahrál na to, že vlastně 3. prosince vychází PlayStation Classic, takže jsme se začali bavit o, začali jsme spolu spekulovat, co bude jedna z těch dalších 15 her, jestli to bude Metal Gear Solid a tak dále, takže chci tím říct, že ten gaming je všude kolem nás a i ty lidi, který na to nevypadají, tak mají ten gaming rádi, protože to je prostě neskutečný relax a samozřejmě zábava. Díky moc. Ještě jenom taková poznámka, vy na streamu to možná nevidíte, ale před náma tady je mraky lidí. Jo? Já jsem říkal, že ještě tady není dneska moc lidí, ale vy to nevidíte na tom videu, ale tady fakt je to nabouchaný. Občas se mi lezou nahoru, my musíme trošku to, ale dobrý. Honzo, ještě, když tady říkal druhý Honza o tom gamingu, jak ty třeba často trávíš, nebo jak ty často hraješ na konzoli? Já už trošku tuším. Přemýšlím, jak vlastně velkou pravdu můžu tady říct, když tady sedí vedle mě vlastně můj nadřízený, ale asi bych obecně řekl tak, že je to třeba denně hodina, dvě, ale je podstatný říct to, že vlastně pro tu moji pozici, kdy se vlastně starám o ty naše vlastní kanály jako sociální sítě, webové stránky a tak dále, tak je prostě zapotřebí mít určitě i ten hlubší přehled o těch hrách, takže nedá se říct, že, nebo také dá se určitě říct do určitý míry, že vlastně tím, že hrajou ty hry, tím, že vlastně vždycky, když něco vyjde novýho, tak jsem jeden z těch první do toho jakoby hraje, tak se tím vlastně připravuju na to, co dělám, abych to dělal co nejlíp, jak můžu, takže odpovím takhle politicky. Tak jsi to hezky obhájil, dobrý. Ještě otázka na Petra. Vlastně tenhle ten rok, nebo vůbec teďkon je taková 500 milionů prodaných kusů PlayStationu vůbec, 2 roky VRka, že jo, 3 miliony prodaných kusů. Je něco, co ještě chystáte třeba? Co bude další taková pecka, kterou byste chtěl zmínit? Asi žádná další velká pecka, která nebyla oznámená, takovýho rozsahu se nechystá, nebo minimálně o ní nevím, nebo o ní nemůžu mluvit, takže asi nic zásadního úplně, ale možná, co by stálo za zmínku, ty jsi zmínil velký přelomový okamžiky, který teď opravdu na podzim, respektive v zimě se u nás odehrajou. A my bychom se o tyhle ty úspěchy chtěli nějakým způsobem podělit i s někým, kdo třeba neměl tolik životního štěstí. Takže co chystáme, tady jestli si mohl všimnout, na vrozích pódia jsou vystaveny vlastně 2 limitované edice 500 milionů, které půjdou v prosinci do dražby, charitativní dražby, nutno podotknout, a to je něco, kde bych chtěl i třeba vyzvat nebo apelovat kohokoliv, kdo by se chtěl přidat dobrý věci do téhle dražby a podpořit, jak jsem zmínil, vybraný charitativní projekt, který budeme komunikovat v nejbližší době a na našich sociálních sítích, takže tohle je asi něco, co nás teď čeká. Nevím, jestli Honza třeba nechce k tomu ještě něco dodat. Já jsem se tady snažil komunikovat s chatem pod streamem, takže jsem přeslech tvoji otázku, ale rád se zapojím. Výborně, ne, jestli máš něco, co bys chtěl ještě dodat, nějaký detail, který můžeme odkryt ohledně charitativní dražby. Zvažujeme tam charitativní různý dražby, jasně, to je velký téma, velká inspirace pro nás, protože nám se jako značce velice daří a myslím, že obecně segmentu gamingu se daří, takže i nějaká odpovědnost třeba dát něco společnosti zpátky tady je. No a my vymýšlíme momentálně variantu, jak to udělat. Máme několik návrhů, máme nějaký obrysy, které se nám rýsujou. Již brzy bychom chtěli přijít jako ven s tím do společnosti a oznámit našim fanouškům a hráčům ty parametry toho projektu, nicméně to načasování vypadá na prosinec a chceme to udělat takový, jako je PlayStation, na to velký. Super, takže jenom znova apel, sledujte naše sociální sítě a brzo se rozvíjte víc o téhle charitativní záležitosti a doufáme, že to s váma bude pecka. Tak jo, já vám moc děkuju za rozhovor. Já myslím, že to je pro tuto chvíli všecko. Tak moc díky. Ale já už teď zvu na pódium Dana Vávru, tvůrce hry Kingdom Come Deliverance. Tady. Ahoj. Já. Ahoj. Tak, sedíme hezky, tady hoši za nás, pěkný. No, cítím se trošku nekomfortně, ale budíš. Je v tom teplo? Ahoj.
Asi jo. Aby to neroztrhli. Tak jo, děkujem, že jsi přijal pozvání. A já mám takovou otázku prvně, kolik máš peněz na účtě? Je to lepší trochu. Jo, protože já si pamatuju, že dříve vlastně, když jsme spolu dělali ten rozhovor první na PlayStation Play, tak si říkal něco ve smyslu, že si jako každý myslí, že máš nohy nahoře a že je velký milionář, ale že to tak nebylo, jako, takže už je to lepší. Nebylo, už to je lepší dost. A odpočinul jsi už trošku? Tenhle týden jsem nemocnej, tak jsem si tenhle týden odpočinul, no. Jsi nemocnej teďko, no? Trochu. Aha. Tak já si trošku tady šoupnu. Na Twitteru, já teď tady teda ještě řeknu, pardon, tady Rick bude hrát vlastně Kingdom Come Deliverance, to nejnovější DLCčko, jestli správně to říkám. Normální Kingdom Come, nevadí, tak asi můžeme rovnou rozehrát, omlouvám se, jsem to takhle zazdíl, takže Rick jde do toho, nevím, co vidím na streamu, vy to možná taky nevidíte, to je jedno, ale další otázka, koukal jsem k tobě na Twitter, že jsi tam měl nějakou fotku, jestli šel do kina sám na sebe. Tak my jsme slíbili ten dokument o tom, jak jsme to dělali. Ty dokumenty ve skutečnosti vyšly už nějaký dva, ale od někoho jiného. A my teďka dokončujeme ten opravdu velký hodinu a tři čtvrtě dlouhý dokument. Profi docela udělaný, opravdu, kde mluvíme o tom, jak jsme to celý dělali a tak. A měli jsme první projekci v kině, takže jsme se byli podívat, jak to vypadá. A jak to vypadá? No. Byl jsem tam hodně, je to ve 4K a HDR. A 4K HDR, točený, jo. Na ty nejdražší profi kamery, tak to by bylo super. Jasně, takže 4K HDR, všechno redkama točený. To bude teda dokument, který bude v kinech, anebo? Bude, já myslím, že někdy 16. listopadu premiéra v kině, aby jsme mohli dostat český lvy, tak to musíme promítat v kině. A potom to bude na Steamu k dostání a pro backery to bude zadarmo. Kdo backoval hru, tak to dostane automaticky. Takže tak, no. Ale v kině to bude, minimálně jednou nebo dvakrát to bude v kině. OK, OK, díky. Ty už ten dokument viděl? Ty helmě moc neslyšet. Jo, není slyšet, ale prej viděl. Jak teďkon se máš třeba s Jindrou, jo? Hlavní hrdina hry Kingdom Come Deliverance. Máš ho ještě vůbec rád, anebo už tě leze krkem? Já jsem to ještě nehrál, takže... Počkej, ty jsi ještě nehrál Kingdom Come? My jsme to hráli nejvíc, než jsme to vydali ve skutečnosti. A i po tom vydání já jsem vždycky hrál prvních třeba 15-20 hodin, ale třeba 20krát. Takže pokaždé, když jsme to změnili, tak jsem to hrál, abych viděl, jak to je. A naposledy jsem to hrál včera takhle, asi prvních 6 hodin zase. Takže já vůbec neznám druhou půlku té hry, protože jsem tam nikdy nedostal. Takže, jak furt testuju tu první, jestli je v pořádku, tak jsem se takže skoro... Takže ti Jindra leze krkem. A ani ne, ve skutečnosti. Hele, ty jako vývojář, co bys třeba doporučil lidem, kteří chtějí vyvíjet hry? Tak teďkon tady plno lidí, koukám, všichni koukají, říkají si, no, já bych chtěl být jako ten Dan Vávra, já bych taky chtěl mít tu svoji hru. Tak co bys doporučil? Čím třeba začít? Nebo jak se s tomu dostal? Začal jsem dělat hry? Ve skutečnosti opravdu. Tady není moc žádné, nebo teď už tady jsou nějaké trošku školy, ale jich malinko, takže je tady nějaká střední, kde se dá nějaká grafika, já nevím, něco naučit, ale je to opravdu pár škol v republice a my jsme to všichni dělali doma na koleně a tenkrát ještě teda podotýkám nebyl internet, takže jsme si to všechno museli jako zjistit tak jako osobním pohovorem s někým, kdo to umí a těch lidí, kdo to umí, bylo pár, takže podle mě v dnešní době jako není vůbec žádný problém. Cokoliv chce člověk dělat, tak si může najít na YouTube. A já bych skoro řekl, že když někdo jako má puzení něco dělat, tak jakože to prostě dělá, no. Že jako když se někdo ptá, co má jako dělat, tak mně přijde, že to vlastně dělat nechce. Jakože by jako chtěl, ale vlastně je línej. Že mně přijde, že opravdu člověk, který chce dělat grafiku, prostě dělá grafiku. Prostě si vezme tušku a papír a maluje si. A postupně se jako zlepšuje a přichází na nové věci. Nevím, jak je to s programováním, tam je to trošku složitější určitě. Takže kdybych teď chtěl dělat Kingdom Come a půjdu na YouTube, tak třeba večer bych mohl začít dělat Kingdom Come Deliverance. To určitě ne, no. Ale tak jako já jsem, než jsem se dostal do Illusionu, tak už jsme třeba 6 let něco dělali jako doma na koleně. Dělali jsme nějaký demo, dělali jsme hry na 8 bity, dělali jsme všechno možné, takže prostě opravdu
když jsem nastupoval někam, tak už jsem byl relativně slušný grafik, takže to není tak, jako, že se to někdo naučí v té práci. Když teď srovnáš Warhorse Studio, vlastně vaše studio, povídání Kingdom Come, změnilo se tam něco? Nemyslím tím, že tam teď lidi stříkají šáněm a říkají, jo, super, máme to vydaný, ale spíš jako rostete nějak, nebo se nějak rozšiřujete, nebo odešli lidi zdrchaný z toho vývoje? Tak máme nové platy, to je dobrá věc. Určitě se spíše rozrůstáme, než zmenšujeme. Nějaký lidi určitě odešli, protože po té době už toho mají třeba plný zuby taky. Spousta lidí přišlo, takže narostli jsme ze 12 na 120, což je jako za těch 6-7 let, no. Teď ta hra povídání měla určitý porodní bolesti, že jo? Jako každá hra, nějaký bugy, které se pak opravily nějakýma pečema. Kdyby jsi teď začal dělat tu hru jinak, nebo respektive znova, s těma zkušenostma, myslíš, že by se to ten vývoj zlepšil třeba, já nevím, o polovinu, nebo nějaký třeba 70%, nebo jde to takhle vůbec říct? My teďka začínáme dělat něco znova s těma zkušenostma. A je to lepší o 90%? A tak jako na tom papíře to zní strašně jako jo, tak teďka to budeme dělat už správně. Což jsme si teda říkali, když jsme začínali dělat tuhle hru, že jako už jsme předtím nějaký hry udělali a teď to budeme dělat jako správně. A výsledek je to, co jste jako viděli. A teď si teda říkáme, a tak teď už to budeme teda dělat správně. A po nějakých pár měsících, co to teda děláme správně, začínáme zjišťovat, že to zase děláme jako špatně. Protože prostě ty věci se pořád měnějí a jsou jako nepředvídatelný. A nebo jsme jako fakt hloupí, ale myslím si, že úplně... Zas tak úplně hloupí nejsme a tím pádem jako teda spíš jako je to opravdu těžký a ty věci se tak strašně měnějí a jsou tak těžko předvídatelný, obzvlášť u tohohle žánru zrovna, že opravdu žádný univerzální recept neexistuje. My jsme si prostě stanovili teďka nějaký strašný procesy, jak to budeme všechno schvalovat a jak bude všechno procházet revizema a výsledek je, že to sice možná děláme správně, ale trvá to třikrát tak dlouho, což jako je špatně. Já vás tam úplně vidím, jak tam sedíte u těch počítačů a úplně, počkej, tohle už se jednou stalo, ne? Tohle už jsme jednou dělali. Tak, no, tak... Ne, spíš je to tak jako, že, hele chlapi, ale tohle jsme posledně dělali týden a už to děláme měsíc a půl, jako, jak je to možný? A ty říkáš, že pracujete na něčem novým, tak co to bude? To je tajný. Tak jako samozřejmě něco děláme, tak lidi tam jsou zaměstnaný, kromě DLCček, na kterých dělá velká část firmy docela intenzivně. Tak začínáme pomalu další věci, tak jako o nich přemýšlet, ale samozřejmě je to strašně tajný. A s Kingdom Come Deliverance, já jsem někdy četl, že bude trilogie? Je to pravda? Že bude teď Kingdom Come Deliverance, pak další díl a pak další, budou tři? To je strašně tajný právě. Ještě jednou? To je strašně tajný. Strašně tajný, a když mrkneš, jo, já tam vidím ty tři díly. Když bys teďkon... Kingdom Come Deliverance, obrovský úspěch, to prostě se tomu nedá odpárat, ale kdybys třeba měl vzít od jedničky do desítky, ten úspěch, ty jak na to koukáš, tak jaký bys dal číslo, když 10 je nejlepší a jednička je jako, já bych to třeba zhodnotil. No ve skutečnosti naše Metacritic score bych řekl, že v celku odpovídá tomu, co to jako je, no, že to je takových 7,5 z 10, no, jakože, to mohlo být o dost lepší a mohlo to být taky o dost horší a v zásadě jsme to tak nějak čekali. Na to, že je to jako první dost taková ujetá věc, neobvyklá, tak to je docela slušný. Je vůbec něco jiného, co hraješ, než Kingdom Come? Říkáš, že teda hraješ furt těch 15 hodin dokola, že jo? Po 150. nebo co jsi říkal. Ještě hraješ nějaký jiný hry? Tak Candy Crush Sáku hraju a hodně, každý večer. Jsem závislej na tom. Na čem? Candy Crush Sáku. Aha. Jasně. A na PlayStationu? Ne, tak... V noci jsem si koupil Red Dead Redemption, tak jsem to trošku hrál už. Na to jsem se těšil hodně. Hraju většinou docela mainstreamové hry, hraju a teď občas nějaký indie hry, ale těch relativně míň, protože mě nepřijdou některý. Teď třeba budu hrát This is the Police 2. This is the Police 2, abych to správně vyspeloval. Říkáš, že jsi hrál Red Dead Redemption, chvilku, co na to říkáš jako týpek, který programuje hry a dělá hry? Takže vidět, že na tom dělalo asi 1000 lidí 8 let, je to super, jako už ten první díl byl super, fakt jsem se na ten druhý těšil a
z těch prvních dvou hodin mně přijde, že to bude super a všechny recenze jsou 100 ze 100, tak jako nejlepší hra na světě ever, asi pravděpodobně. Teď vyšlo nový DLCčko na Kingdom Come. Kdybys teďko měl nalákat, tak řekni něco, co by lidi nalákalo, proč si ho mají koupit, proč ho mají hrát. Už je to delší. Nám tam uniknul takový debilní bug, dost mě to rozšídlilo teda už. Prý má být oprava dneska, ale. My jsme se prostě rozhodli, že budeme dělat DLCčka, který budou spíš jako hlavní questy jako v main questu. To znamená drahý, s cutscenama, ale třeba jako vlastně ne tak dlouhý. Že místo 5 fetch questů uděláme dva jako questy příběhový. Což samozřejmě nevím, a když to jako děláme, tak pořádně nevíme, jak dlouho to bude trvat. To se dost těžko jako odhaduje dopředu. Takže to nový DLCčko teď má prostě okolo 5 hodin. Už jsme spravili ten quest, který tam nebyl, takže to všichni si mysleli, že to má jenom 2. A je to taková veselá příhoda s Janem Ptáčkem, kde se snaží zbalit řezníkovou dceru a hráč mu v tom pomáhá. Mně to přijde vtipný. Kromě toho tam jsou nějaké další věci a přidali jsme zadarmo turnaj pro všechny, který taky vypadá docela dobře, takže tu hru tak jako postupně rozšiřujeme. No. Já se zeptám, je tady někdo, kdo má otázku třeba k Danovi? Nějakou, kterou se chce zeptat a neměl ještě šanci? Je tady někdo, kdo se chce zeptat na něco? Vypadají všichni, že všichni všechno vědí. OK. No dobře, tak co bychom se tě ještě zeptali? Kde máš Tobyho? Kde je Toby? V práci asi, pravděpodobně. Dře? Že Toby PR manažer, který vlastně chodí s tebou na rozhovory, že jo, celkem často, tak se divím, že tady vlastně není. Ale koukám, že na PlayStationu je ta hra už krásně odladěná, že to všechno funguje, jak má. Viděl jsi naši limitku? 500 milionů limitovaná konzole tamhle, viděl jsi? Ne, ale chtěl bych ji. Je průhledná, hezká. Kolik jich bylo vyrobených? Je úplně strašně tady fascinují ty rytíři za náma. Tady ten podle mě už usnul, ale vypadá, že ne, dobrý. Tak my tě moc děkujeme za rozhovor, to bude asi všechno. Pokud teda ještě nějaký dotaz tady z publika, tady jeden, tak pojď se zeptat. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jak pan Dan Vávra říkal, že podle jeho by český dubbing do Kingdom Come mohl být, ale nějak za pár měsíců nebo let, že by na tom pracoval, že by to když tak mohl zaplatit si kapsy, nebo jak on říkal, ve svém dokumentu. Zopakuju otázku. Vlastně prý si říkal, že bude Kingdom Come dubbing český na Kingdom Come Deliverance. Že prý to zaplatí ze svýho, tak kdy to bude? To jsem teda tak jako úplně neříkal. Teda. Jsem říkal, že možná. A jak to vypadá teda s dubbingem? Protože je to další věc, kdy se lidi hodně na to ptají, že jo, česká hra. No, vypadá to tak, že to trvá strašně dlouho a my teďka fakt nestíháme zase. Takže to je největší jako brzda, že máme nějaký plán na něco a kdybych já nestíhám vůbec jako dělat to, co děláme teďka, a kdyby se měli dělat dubbing, tak to bude prostě dalších 2 měsíce třeba zdržení pro nás, což jako je dost jako problém. A že vlastně děláte na té druhé hře, že jo, na druhém dílu Kingdom Come. To jsem neřekl, ale každopádně, jako je to opravdu masivní zdržení, jako poměrně zásadní jako problém to je, a samozřejmě stojí to pár milionů ještě taky navíc, a teď je otázka, jestli by se to jako vlastně zaplatilo, což ale jako řekněme, že třeba jo. A tak jako to zdržení je pro nás jako největší problém. Takže když ještě vydělám nějaký prachy, tak to fakt možná jednou zaplatím ze svýho. A možná. Takže třeba jo, to zní docela pozitivně. Ale teď v tuhle chvíli teda nemám jako. Třeba jo, třeba příští rok. Říkám třeba příští rok. Ono to trvá tak půl roku ten dubbing udělat, to je v zkušenosti, takže zrovna to fakt jako je půl roku práce, jako udělat ten dubbing správně. Jasně, jasně. Ještě nějaký dotaz tady z publika? Ještě se někdo chce zeptat na něco jiného než na dubbing? Nikdo nic? Tak moc děkuju za rozhovor, moc díky za návštěvu, díky všem, co jste se dívali, díky na streamu, nevím, kam mám koukat, ahoj, mami. Děkujem. Zase někdy. Není zač. Díky moc.
PS4 for the players.